Celou procházku jsme s dětmi začali na stanici metra Paralel, odkud jsme se pozemní lanovkou dopravili ke stanici kabinkové lanovky v parku Montjuic. Bylo tu dost lidí, tak jsem si říkal, že jsme se možná měli vypravit pěšky, ale naštěstí se to hýbalo a my během 10 minut seděli v kabince. Lanovka vás celkem rychle doveze až k hradní pevnosti na vrcholu kopce Montjuic. My se pokochali výhledy, okoukli děla a pak se vydali na jihozápad cestičkou okolo hradu. Bylo horko, tak jsme si dali zastávku v La Caseta del Migdia a ve stínu borovic si dali něco dobrého k pití. Potom následoval sestup ke hřbitovům, cesta směrem k olympijskému parku a tam jsme se mimo jiné koukli na známou komunikační věž a potom směřovali k Národnímu paláci. Tam jsme si taky dali další zastávku, obdivovali výhledy a pak už jen krátká procházka k Plaza España. A protože už se blížil večer, skončili jsme v obchoďáku Arenas, kde jsme si koupili